Rok se sešel s rokem a zámek v Kravařích přivítal ve vnitřních prostorách i na nádvoří předvánoční čas. Tak samozřejmě i tady v Kravařích na zámku my vítáme advent, a to naší tradiční akci Vánoce na zámku. Na zámku se tady nachází až 60 různých prodejců a vystavovatelů. Není to jenom teda v prostorách zámku, ale také před zámkem a na nádvoří Kravařského zámku jsou veškeří prodejci. Hosté se potěšili bohatým programem. Připraveno je bohatý doprovodný program, ve kterém vystoupí různé pěvecké a hudební soubory, folklorní soubory. Na své si přišli i nejmladší děti a přímo na místě si vyzkoušeli svou šikovnost. Zastoupeny zde byly i práce mistrů řemeslníků. Nechybí ani nic pro děti, takže dílničky, a těšit se samozřejmě můžete na krásnou vánoční výzdobu, kterou nám letos opět vyzdobil květinářství a Valač z Kravař. Široká nabídka různých produktů byla prodejní a účastníci si zde mohli pořídit milé vánoční dárky k obdarování i ozdobné předměty do domácností nebo na štědrovečerní tabuli. Jsou tady krajkářky, řezbáři, sklář, paní s kolovratem a spousta dalších. Lidé venku si můžou vyrobit svoji vlastní svíčku nebo zkusit si vyrazit svoji vlastní minci a spoustu dalších. K vidění byly také betlémy. Máme taky takovou malou výstavu betlémů, které nám zapůjčil pan Benek z Kravař a pan Gola, takže tímto bychom také chtěli poděkovat za zapůjčení těchto krásných dřevěných a papírových betlémů. Vánoce jsou záležitostí především lidovou a proto zde nechyběla domácí zvířata, která byla v minulosti nedílnou součástí každé venkovské rodiny. Protože děti mají strašně rádi zvířata, tak ty tady nesmí nikdy na zámku chybět. Máme tady také tři kozy, které zapůjčila farnost v Kravař, a také králíkárnu s živými králíky. Chtěla bych opravdu poděkovat všem našim zaměstnancům oddělení kultury, protože připravit tuto akci je to velice náročné, nejen časově, ale také fyzicky. Takže tímto moc děkuju a děkuji taky všem prodejcům, kteří zde rádi jezdí, mají rádi tady atmosféru, takže přijdou tady vždycky šťastní, a také návštěvníkům, bez kterých by to samozřejmě nešlo. Z Kravař, Radana Doležilová.